poválečných pohraničních Kašperských horách zaujímala armáda pochopitelně velmi čitelné místo. Například v 60. letech zde sídlily 3 vojenské útvary. Odloučený motostřelecký prapor, dále spojovací prapor a průzkumná spojovací rota, které měly technické stanoviště na hoře Poledníků k odposlechu činnosti vojsk NATO. V této videopozvánce vám ukáži některá místa, kde tehdejší Československá lidová armáda v Kašperských horách sídlila. Motostřeleckému praporu byly přiděleny objekty bývalé dřevařské školy v jižní části města, zřejmě už na konci 40. let. Armáda pro své účely zabrala tenkrát i některé domy v okolí. Vznikla tak Žižkova kasárna, která na jižní straně ohraničovala nově vytvořené Žižkovo náměstí od roku 1953 s pomníkem a sochou rudoarmějce. Tento osvoboditel stával na Žižkově náměstí v letech 53 až 1990, dílo pražské sochařky Taťány Konstantinové. Motostřelecký prapor, který sídlil právě v těchto místech, kde se teď nacházíme, tyto budovy opustil v roce 1989. Se mnou je teď tady pan doktor Vladimír Horpeňák, historik a hlavně pracovník Muzea Šumavy v Kašperských horách, který si také tu dobu, kdy tady vlastně byla armáda, velice dobře pamatuje. Pane doktore, tady vlastně město, když armáda tuto budovu opustila, tak nevědělo vlastně, co s touto budovou udělat. Proč vlastně město v té době nevědělo, co teď s prázdnými kasárnami? Ten vojenský areál, dříve odborná dřevařská škola, byl poměrně velký. Nebyla to jedna budova, byl to konglomerát několika staveb, byla tam někdejší hospoda, samozřejmě především objekty bývalé dřevařské školy. Ta oprava by byla velice nákladná, uvažovalo se, je dokonce i projekt adaptace těch původních budov, ovšem nakonec zvítězila myšlenka, že levnější variantou bude výstavba celého nového areálu pro dům s pečovatelskou službou. Starší budovy zejména měly klenby, byla tam někdejší i hospoda dokonce, lidé se tam zastavovali při návratu z lázní, které tady byly opodál. Památkáři měli zájem o uchování tohoto areálu i z toho důvodu, že vlastně tady se nacházela škola, která zde působila v letech 1878 až 1926, byla to škola dřevařská. My stojíme teď na místě, kde stál onen rudoarmějec. Vy si tu dobu velice dobře pamatujete? Já si to pamatuju jako chlapec velice malý, to jsem ještě dlouho nechodil do školy. Samozřejmě měl jsem toto místo, které se na počátku 50. let velmi zvelebovalo z toho důvodu, že zde měl vzniknout památník, pomník rudoarmějce jako vděk rudé armádě osvoboditelce Československa. Jsme věděli, moji rodiče zvláště, že Šumavu osvobodila americká armáda, ale v té době se to tajilo v podstatě. A nicméně i tohle náměstí, jak jsem mi prozradil, se mělo jmenovat jako Rudé náměstí. Ano, máte pravdu, usilovalo, byly projekty, samozřejmě ne všichni byli tomu nachýleni, protože to vypadalo trošku kuriózně, aby náměstíčko nově vzniklé v Kašperských horách neslo název Rudé náměstí, podobně jako Rudé náměstí v Moskvě. Raz, dva, 3, 4, raz, dva. To není možné. To mi dělají svágy. V roce 1967 se stal velitelem motostřeleckého praporu
vojenského útvaru 9376 tehdy 37letý major Jiří Valášek, který v tomto roce do Kašperských hor poprvé přijel. Dnes je mu neuvěřitelných 93 let a je nejenom osobností města Kašperských hor, tento titul mu byl udělen v roce 2019, ale také jedním z mála pamětníků na dobu 60. let působení tehdejší Československé lidové armády v našem městě. A tak jsem se u pana Valáška doma zeptal, kolik bylo v kasárnách tehdy za jeho velení vojáků. Bylo nás tam tak přes 350, 3 roty, četa bezzákozových kanonů, četa raketometů, týlová četa, družstvo PHM. Co bylo úkolem těchto čet? Mým úkolem bylo v případě války obsadit Železnou rudu, kde mám vybudovaný pozorovatelný, úkryty, které teď jsou otevřený a lidi si to můžou prohlídnout. Nad Belvedérem bylo moje stanoviště. Hroty byly před hranicema. Cvičovali jsme jenom teoreticky, prakticky jsme to neobsadili nikdy. Jaké bylo zázemí pro vojáky v kasárnách na Žižkově náměstí? Všechno tam bylo, měli jsme tam i kulturní místnost, kde se tancovalo. Večer, v sobotu se tam dělaly mírní zábavy a protože jsme měli i hudbu svoji, tak tam i hrávali. A protože vojáci někdy dělali neplechu, tak na základě, aby se to vyrovnalo, tak jsem poslal všem důchodcům v Kašperských horách dopis, cokoliv budou potřebovat, rozřezat dřevo, složit, ať se obrátí do kasánek a vojáci jim to šli udělat. Takže to bylo jako za to, že vojáci zase něco provedli, když dělali neplechu v hospodě. A na Vánoce jsem do kasáren pozval důchodce, večeři poseděli, popovídali. V srpnu v roce 1968 došlo k invazi vojsk Varšavské smlouvy. Major Jiří Valášek byl v červenci s manželkou na dovolené v Jugoslávii na 14 dní. V srpnu již ale byl zpět v Kašperských horách a 20. srpna mu volal velitel pluku, ať si pustí rádio, neboť vyhlásili, že je obsazené pražské letiště. Když se to dozvěděl, vyhlásil o půlnoci poplach a nástup beze zbraní. Mužstvu sdělil: soudruzi, bratr nás obsazuje, je to zrada. Čekejte ranní poplach, vyjedeme z kasáren. Pane Valášku, kolik jste měl k dispozici vojáků a jak celá ta událost dál probíhala? Kolem 400, protože mě z Vimpirka poslali rotu tanků, to byly 3 tanky, četu tanků, bezzákluzový kanony, zkrátka měl jsem dost vojáků na to, abych mohl zaujmout obranu na Cikánce a očekávat bratry, až přijedou do Kašperek. Byl v tom, že já jsem přišel do Kašperek v 67. a v 68. už jsem řešil problémy, co se stalo. Pro mě jako velitele to byla urážka, že Varšavská smlouva, a my jsme do ní patřili, vyhlásila cvičení bez československé armády. Tenkrát jsme ještě tady měli slovenský vojáky tady. A to já osobně nemohl přežít, proto jsem řekl, že je nepustím do města za žádnou cenu, protože tady neměli co dělat. Chtějí nás obsadit Varšavská smlouva, Sověti, nepustíme je do kasáren ani do města. Buďte připraveni, že v 6 hodin ráno vyrazíme. V kasárnách nemůžeme zůstat, protože by nás obsadili a nedostaneme se nikam. Takže jsme zajeli nejdřív na Rejštejnskou cestu a tam odsaď jsme obsazovali tady ty místa,
nad školou. Začínali od Ježí, od Nezdic, od Vimperka, tam se zastavil, před ním byl gáz, zatím samý tanky. Já měl taky gáza, no a manželka dělala tlumočnici, protože jsem uměl rusky akorát němňogo a řekl jsem, do kasáren nepůjdete. Natolik byl rozumnej, že nebudeme válčit, domluvíme se. Tak jsem vzal do gázu, zavez jsem ho na střelnici Ždánov. Tady můžete být ubytovaný, budeme mít telefonické spojení a do kasáren ani do města. Jak se jmenoval ten ruský velitel? Štěpaňuk. Štěpaňuk? Souhlasil, otočil, zajeli a tam byli několik dní. Kdy odjeli, nevím. To už nevíte. Ale aby jsme udělali kus dobrý, Lípu svobody jsme si mysleli. U kina. Ano. Tu jsme stavili vojáci a pionýři. Do jakého roku jste v těchto kasárnách působil? Asi do roku 72 nebo 73, kdy vymyslela strana prověrky. A na základě toho se vyhazovalo spousty oficírů. Já jsem dostal dudku s výstrahou, mámu vyhodili ze strany. Ještě bych chtěl dodat to, když jsem přišel do Kašperek v tom 67. tak jsem se zapomněl představit městskému výboru strany. Představil jsem se jenom starostovi a tajemníkovi. Těm jsem taky v půlnoci volal, co se děje, že Rusové nás obsazujou, a s nima jsem jednal. Taky, když jsem přišel do Kašperek, před kasárnama byla velká socha sovětského vojáka. Rudárnice. A já se ptal, proč tady je sovětský voják, když Kašperky osvobodili Američani. A už byla černá čárka. Takže všechno se dá říct, že je v lidech. Jiřímu Valáškovi moc děkuji za cenné informace, přeji stále zdraví a stálou životní vitalitu. No a my se nyní podíváme na další místo, kde armáda v Kašperských horách po druhé světové válce také působila. Dalším místem, kde pobývala v Kašperských horách armáda, je současná budova dětského domova. Dvoupatrová budova s výraznou architekturou v jižním rohu. Je to bývalá budova německé měšťanské školy, která vznikla v roce 1879. Svému účelu sloužila až do druhé světové války, kdy zde byly umístěny rodiny Němců. Po skončení války zde byla kasárna americké armády, škola Sboru národní bezpečnosti, muzeum a později útvar pohraniční stráže. V roce 1956 rozhodl Krajský národní výbor v Plzni o zřízení dětského domova. Ten je zde do dneška. Pane doktore, v 50. letech muzeum vlastně Šumavy tehdy tak trošku soupeřilo s posádkou pohraniční stráže v 50. letech. Co se tady vlastně tehdy dělo? Městské vlastivědné muzeum, které původně sídlilo v objektech odborné dřevařské školy, mělo příležitost, přihlásilo se do jakéhosi konkurzu na získání reprezentativní budovy bývalé měšťanské školy. Samozřejmě hned v roce 1947-48 se muzeum přestěhovalo sem, vybudovali expozice, ale zase z vyššího rozhodnutí byla budova předána rodící se pohraniční stráži. Znám jednu historku, příběh.
Muzeum zde bylo nastěhováno, byly vybudovány expozice, byly zařízeny dokonce kanceláře, ale najednou pohraniční stráž hlásí, budova patří nám, muzeum okamžitě musí budovu opustit. Pan učitel Bouška, ředitel muzea, říká, ne, to nejde, protože to není záležitost okamžiku a my nemáme náhradní prostory. Příslušníci pohraniční stráže vnikli do budovy, vyběhli do nejvyšších pater, otevřeli okna a exponát po exponátu vyhazovali z okna. To bylo zlé a pan učitel Bouška agitoval, kde koho mohl, žáky základní školy, brigádníky a tak dále. A muzeum se rychle stěhovalo prostor základní školy. Tak bylo muzeum zachráněno a zhruba asi na 5-6 let se zde usídlila pohraniční stráž. Ten úvodní titulek odpovídá přesně tomu, co jsme zaznamenali při naší reportážní cestě do pohraničí. Věděli jsme, že jedeme do odlehlejších míst naší republiky, že se tu setkáme s lidmi žijícími možná v trochu složitějších podmínkách. Snad je... Rodinná škola tady v této budově byla zhruba do těch 50. let. A potom se sem také nastěhovali vojáci. Pane doktore, s tím pobytem těch vojáků tady v této budově je ovšem spojen jeden zvláštní příběh. Mohl byste nám říci, o co tehdy šlo? Šlo o to, že vojáci pochopitelně měli dostatek času na plnění některých služebních povinností, k tomu patřilo i čištění zbraní. A samozřejmě seděli, rozhlíželi se po náměstí, dívali se, zda nejde náhodou nějaká krásná dívka a tak dále. A někoho z nich napadlo, že by mohl tu zbraň vyzkoušet, rozhlídnul se a vidí kohouta na špici Kašpersko-Horské věže chrámu svaté Markéty. Zacílil a prásk. Kohout to dostal do peří, do ocasu. Takže kohout to odnesl teprve v naší nové době, nahrazen kopí, která skutečně se točí tím správným směrem a ukazuje vývoj počasí na Šumavě i v Kašperských horách. Úrovně? Krásně. Vidíte to? S takovým jako styly náčelníků ten zločin nevymítíme. Hlavně, že ho vymítíme s tebou. V místech dnešního sídla informačního střediska Národního parku v 70. letech sídlila rota praporčíků, kteří patřili k útvaru PVOS v Litoměřicích a na rozhlednu Poledník jezdili 2 až 3 dny v týdnu. Patřili k vojenskému útvaru 7495 Poledník a jejich činnost souvisela s odposlechem činnosti vojsk NATO. V těchto místech byla hlavně uskladněna technika a v budovách bydlelo mužstvo. Nazdar, soudruzí! My se teď nacházíme na místech, kde dnes je budova Národního parku Šumava a hlavně informačního centra a samozřejmě tady kolem nás je zázemí. Tak tady vlastně měli zázemí jednak spojaři, ale jak vy jste mi prozradil, tak nejenom spojaři, kteří jezdili vlastně na Poledník, ale tady také byli příslušníci takzvaného PTP. Je to tak? Ano, pamatuju si to velice dobře a ti příslušníci PTP, možná bychom mezi nimi našli i urozené pány, absolventy vysokých škol, pracovali teda na stavbách vojenských, které vznikaly buď tady přímo v Kašperských horách, nebo v okolí, nebo přímo můžeme říci téměř na čáře v pohraničním území, že jo, zabezpečení technické a tak dále. A samozřejmě
takzvané vojenské stavby, které zde měly sídlo, měly zde i zázemí, co se týče materiálu, ale i také pracovních sil, které se rekrutovaly právě z příslušníků PTP. Já si vzpomínám, že vlastně tady to okolí bylo značně, bych řekl, v pohybu, frekventované. Nad vchodem do celého areálu byl veliký nápis z březového dřeva vyhotovený. Neprojdou, ale co vím, prošly tam prej jisté dámy v čase večerky. Co je toto, soudruh Jasáněk? Boha jeho nitla. Zase jedu. Já vám moc děkuji za to, že jsme společně s vámi mohli ty místa projít. A možná pro ty z vás, kteří jste tady v té době, v těch 70. letech, působili jako prostí vojáci, možná pro vás to bude hezká připomínka. A pokud vy budete mít nějaké fotografie, které byste chtěli poskytnout a které by tyto místa mohly oživit připomínkou, jak vlastně v těch 50. až 70. letech v době působení armády vypadaly, tak nám je určitě pošlete nebo nás kontaktujte. Protože samozřejmě, že vaše fotografie budou pro nás a pro tu historii, kdy v Kašperských horách byla armáda, tak budou pro nás velmi cenné a my vám za to s panem doktorem Horpeňákem moc děkujeme. Nikdy neměl kamaráda, ani jsem prožil jenom sám. Mámo, budeš asi taky ráda.